Já vás zdravím, po Lejrově. Není možné, že? Já nevím, kolik, 2 měsíce, 3 měsíce nebyly videa. Já myslím, že to vůbec nevadí. A teď tady máme takovou věc. Po 5 letech ve videu Růžovka, cca asi tak nějak. 2 roky zpátky možná jsem měl nějakou svatbu, nebo vlastně možná ani nejel. To je jedno. Každopádně podíváme se na to, jak vypadá po 5 letech a něco si povykládáme. Co? -4, ruky zmrzlé, ale mi to nevadí. Jdem na to. Dívej na to. To je krása. Já vás každopádně vítám v novém roce. Jsme si dlouho neviděli. Teď se máte fajně jak cip. A jsem to trošku zapínkal s těma videama. No, nevadí, vždycky něco slíbím, že bude, ale pak prostě není. Nevadí. Třeba bude tento rok lepší, ale nechci nic slibovat. Každopádně, proč tady to auto je? Je tady proto, protože se na něm udělá nějaká práce. Něco se opravilo. Je to... Jo, kdo to je poprvé vlastně, tak třeba to auto vůbec nezná. Takže bych mohl říct, že to je Cadillac z roku 1956. Ej, ale mluvím moc normálně? Možná jo, že? Nevadí. Budeme dneska trošku klidnější, je zima jak cip. A já si vždycky tak nějak něco naplánuju, že budu točit. Pak to všechno je úplně jinak. Fajně mi to tu křupe pod těma nohama. To vlastně točím po druhé to video, protože poprvé se mi to nepovedlo. Říkal jsem tam furt prostě. A měl jsem trošku nervy. Takže si teď vyberu a uvidím, co bude použitelnější. No každopádně, proč to točíme, nebo proč to tady vlastně točím? Točím to proto, že jsem to říkal na začátku? Neříkal, nevím, zase jsem se zakecal, nevadí. No každopádně takhle, za autem se jezdilo, pak se nejezdilo, ve videu bylo naposledy asi někdy před 5 lety, si myslím, co s brachou něco točili. A teďko je tu zas. Teďko je tu zas, protože tu je taká možnost pro vás. No a já se zase dostávám k tomu, jako jsem točil předtím s tím provazem, no nebudu to tady, rozebírat jako v předchozím videu, ať to netočím po třetí. Takže pro vás, rozumíš? Je tady zase auto k dispozici, to ti nevadí, samozřejmě ten bordel vzadu neřeš, v tom pozadí. To ti nezajímá. Zajímá to auto. Krásné. No každopádně je na ně udělána nějaká práce teda. Hej, nebylo by furt dokola? Já si myslím, že jo, nevadí. Je tady zase možnost pronájmu na svatbu. Kdyby si potřeboval auto na svatbu, chceš pro svoji nastávající třeba překvapení. V případě vlastně, kdyby si chtěli něco pro sebe, ty auto by mohly být dvě. Jo, 2 říče, jako samozřejmě to bychom nějak dali dohromady. Já se sice nerozkrájím, ale nějak by to šlo, že jo, mám brachu, kolegu a tak, takže by to nějak šlo. Že teoreticky můžeš dvě. Je možnost vlastně i možná ještě nějakého jiného auta, které bude provozu schopné. Každopádně popisku videa dole, když se podíváš, teď se díváš, už tam klikáš, díváš se, je vlastně odkaz a tam se můžeš takzvaně, rozumíš, rozepsat, co by si rád, můžeš si vlastně na cokoliv se teda použít. Jo? Kdyby si potřeboval auto na nějakou akci, kdyby si chtěla, aby to auto tam jenom třeba stálo, nebo si chtěl někomu udělat překvapení třeba na nějakou projížďku po Ostravě, jo, nebo bude někdo narozeniny, nebo prostě nějakou akci, co tě napadne, tak není problém na čemkoliv se domluvit, jo, a můžeš se v tom svést, můžeš to někomu, takhle překvapeníčko, si myslím, že třeba žena, jestli tvoje má ráda růžovou, a bude mít nározky nebo něco, nebo i tu svatbu, by to mohlo být zajímavé, já myslím, že to auto bylo docela oblíbené, že je fakt takové pěkné, mi křupla ruka zase po dlouhé době, ale to bylo rameno, že je pěkné a hlavně ženským se líbí, fakt to. Když člověk jako jede, jsem s tím dřív jezdil, tak to úplně vyčarovávalo úsměv na tváři těm lidem, ať to byli prostě starší lidi nebo mladší. Má to takovou zvláštní vlastnost to auto, že je vlastně schopné takhle udělat dobrou náladu. Samozřejmě pokud to funguje, pokud to nefunguje, tak řidičovi to dobrou náladu neudělá, ale teď to fungovat bude a musí to fungovat. Řidičovi, no, to jako někdy jsou zažitky, na co vám budu vykládat, někdy možná udělám příběh o svatbách a tak, jak to všechno funguje. A já si myslím, že lidi, kteří tady ty věci dělají, že jezdí ty svatby nebo tak moc dobře ví, že to není úplně taká sranda. Jo, někdy si řekne, je, ty můžeš takhle toto nebo tam. Hej, není to úplně prdel, není to pro každého. Ale to se zase dostává úplně někde jinde, to jsem říct nechtěl, to vás nezajímá. Jinak je to samozřejmě všechno fajn, jako poznáš třeba nové lidi nebo takhle. Jo, někdy je to prostě také zajímavé, někdy je to méně zajímavé. Můžu říct, že někdy to je takové spíš psycho na těch svatbách. Ale to jsem asi taky zrovna chtěl říct. Chodím furt dokola jak jantar a mi to nevadí, to fajn, tak chodí dokola. Takže je tady pro tebe možnost, no pro všechny, si pro kohokoliv,
Je to krásné autíčko, co můžeš takhle. Samozřejmě vždycky je to s řidičem, nefunguje to tak, že by si z auto mohl jako půjčit a jezdit někde. To asi takhle nefunguje u těchto aut. Si myslím, že to asi nikdo nikde neprovozuje vyloženě, že si můžeš půjčit takhle veterána. Pokud jo, tak jo, ale my to neděláme také akce. Tady si můžeš padnout vnitř, jak to vypadá. Krásné. Nevím, jestli jsem to teď říkal, normálně si budu muset asi vrátit zpátky a fakt teď si nevybavím, protože tím, že to počím, že to točím po druhé, tak nevím, jestli jsem říkal, že vlastně ten lak je udělaný podle toho, podle Cadillaca, kterého původně kdysi dávno ve své době Elvis Presley koupil svoji matce. A ty normálně fakt nevím, jestli to na tom začátku řekl nebo ne, teď si to říkám po druhé, tak se omlouvám, že fakt to točím po druhé a jsem taky nějaký úplně rozhozený. Mám radost, že to funguje. Jako si se teď ještě moc nenajelo, protože je škaredě, bude se to ještě projíždět, ale já stejně, když se na to tak podívám, já vím, že jsou lidi, kterým se to opravdu takové auta nelíbí, a já si nějak říkám, vlastně proč, když se na to takhle podíváš, jako je to zvláštní, že? Jako když se srovnáš s těma autama, co jsou dneska, tak je to hrozně divné. Ale zároveň je to takové, možná mi to vše také pohádkové, nevím, jsem se úplně nechal unést teď. Ale se mi baví, já tu zrobím taký záběr, předtím se mi to rozmazalo. Zkusím teď, doufám, že to nebude rozmazané. A jestli mi to půjde tou levou prackou, a jeví se. Tady se to rozmazlo, tady máš normálně čepování. Já vím, že se to někde ukazoval. Občas, když tak někde jsme právě na nějaké akci, nebo sem a jsou tam ti lidi, co chodí kolem auta, tak vždycky udělám takovou soutěžní otázku. Nebo prostě ne otázku, ale takovou srandu, ať si najdou vlastně ten otvor na čipování paliva a sejde se tam vždycky hromada lidí a hledají to, ale už o to najít a už je občas se najde nějaký borec, který tak nějak jako jo a ukáže třeba na to světlo, ale vůbec neví, co s tím má dělat. Takže to taká sranda, taká zabava i s tím autem. Je to fajn. No jo. Se zase tak projdu, motor si otevřeme. Jo, zmrzlou držku. Motor se páme příště a určitě ještě nějaké video s tím udělám, jak bude pěkně, tak to aj projedem. Teďkom jako tady, kde se podíváš na ten bordel a tak dáme potom značky fajně. No, krasavec. Co? Líbí se ti také auta? No schválně, jestli se ti také auto líbí, tak to k ní napiš tam někde dolů. Jo, jak jsem říkal, v popisku je odkaz. Fajně, domluvíš se, co a jak. A třeba se aj uvidíme, protože víceméně pokud nebude nějaký problém vlastně nebo takhle, tak s tím autem víceméně vlastně jezdím já, pokud teda říkám, není nějaký problém. Já vím, že jednou se stalo, že mi umřela kočka, takže jsem jako nemohl. No, to je jedno. Ale když tak se uvidíme. Co? Jdeme na to. Ještě jednou to obejdu, fakt je to takové, člověk by se na to mohl dívat furt. Ještě ta růžová, mně se líbí růžová, mě třeba růžová vůbec nevadí. A už dlouho kecám. Dívali jsme se dozadu? No, já fakt zase nevím. Já vím, že u toho prvního videa jo, ale je zaplantány. Já vím, že to posloucháte rádi tady ty keci, ale nerad dlouho mluvím, takhle mi to přijde trapné. Začíná sněžit, takže já musím valit. Není to úplně vyčištěné, jo, jako tady ty dveře, toto se ještě vyčistí všechno. A musíš to taky brát to, že vlastně touto staré je víceméně, jo, neříkám, že je úplně původní, ale ten interiér je původní. Takže jestli máš nějaký problém s tím, že nejdou zavřít dveře, teď samozřejmě jdou, musím s tím trošku bouchnout. Ještě jednou. Krasavec. Jo, musíš to brát takové, jaké to je. Takže nebudem to natahovat a zase někdy se uvidíme. Čist.